Ahojky přátelé, vítám vás u nového videa. Dneska jsem se rozhodla natočit tohle takový jako zajímavý téma. Blogy versus YouTube videa. Protože já jsem už tolikrát jako uvažovala nad tím, jestli ty blogy mají vůbec ještě nějakou jako budoucnost, když to řeknu jako fakt tak drsně. Teda samozřejmě teďkonc neberu to, že někdo si chce blog založit, aby si tam psal svůj deníček, nebo aby prostě jen tak jako pro svůj dobrý pocit si někam něco zapisoval. Takhle to neberu. Kdyby dneska třeba nějaká holka se rozhodla, tak já chci být blogerka, jako fakt blogerka v tom pravém slova, navštěvovat akce, psát o těch akcích a prostě, aby mě lidi jako brali, jo, já jsem ta super blogerka, kterou všichni čtou, tak kdyby teď ta holka se rozhodla prostě dneska, že si založí ten blog, jak myslíte, že by měla jako šanci tohle prostě dotáhnout někam strašně daleko a prostě by měla strašně čtenářů, čtenářek, kteří by jí prostě obdivovali za to, jak píše a tak, protože mně bohužel přijde, že tohle teď už jako vůbec nejde. Pokud nemáte teď už rozběhlý, zajetý blog, který všichni znají, tak jako nový člověk, který se teď tak rozhodne, tak jako těžce. A jinak zpětně k těm YouTube videím, když se dneska někdo rozhodne natáčet YouTube videa a nemá teda vůbec jako třeba žádné odběratele a založí si ten kanál a má nula odběratelů a teď chce začít, tak jako je to dobře taky jako náročný, fakt hodně náročný. A zase ale musím říct, že mě docela občas šokuje, že někdo, kdo má třeba, řekněme, 10 odběratelů, tak protože natočí nějaké jako fakt šílené video, většinou ty pranky nebo takový katastrofální témata, tak za týden má 50, 100 tisíc odběratelů. A to mě docela jako taky zaráží, protože třeba já vůbec nepodporuji takový to přespali jsme v IKEA, přespali jsme v hračkářství, teď to je nezákonná věc. Prosím vás, jako teď, že tohle lidi jako podporujou a natáčí, tak jsem přespal v IKEA, zkuste to vy, jestli vám to taky vyjde. Teď to je katastrofa, to se prostě nesmí, teď to děláte. Třeba IKEA má jasně otevírací dobu, od kdy to kdy tam smíte být, pak je to zakázaný a ještě tam přespat, teď můžete něco ukrást. Teď tohle není normální, ježiš, já jsem z toho úplně vždycky naštvaná, když vidím, tak jsme, jako chápete, teď tohle jsou prostě nezákonné věci a ještě to ukazují dalším 100 000 lidem, aby to zkusili taky. No, tak tohle jsem řekla, ale teď zpátky k těm blogům a YouTube videím. Já jsem totiž taky měla vždycky blog. S blogem jsem začínala třeba už, helejte, v 11 jsem si založila nějaký svůj první blog.cz a měla jsem blogu snad 50. Já vím. A vždycky to bylo na té doméně blog.cz, já jsem nikdy nechodila nikam jinam, blogspot jsem vůbec neuměla ovládat. No takhle jako obyčejné psaní článku, jo, ale na tom blog.cz jsem se naučila dělat úplně luxusní, krásná záhlaví, design. Fakt jsem věděla, co jak mám udělat, abych si to hezky nastavila. Takže jsem já vždy byla na blog.cz a měla jsem blogy s různou tématikou, od jenom takových obrázků, bleskovky, jestli si pamatujete. Měla jsem blogy o witch, čarodějkách, pak hodně i o Winx. A teď mám jakoby svůj poslední blog dominikisek.blog.cz. Já se i jako dominikisek jmenuji na Instagramu. Tak to je takový můj jediný blog, který mi zbyl a jako tak nějak ho ještě občas někde uvedu. Ale jako skoro už na něj nic nepíšu, protože za prvý jako uvažuju, co tam chci psát. A za další má to teda logicky málo čtenářů, nebo jakoby třeba 50 za den. Pro někoho je ta 50 za den jako hodně, jo. U těch blogů je ta hranice čtenářů úplně odlišná než u YouTube videí. Zajímalo by mě, jaké blogy vy čtete. Pokud se nepletu, Petra Lavilher má blog, jakoby svoji stránku. A Cup of Style mají prostě, ty jsou hlavně zase třeba díky tomu blogu jako známější, když to tak řeknu, a pak přidali videa. Ale právě jak říkám, když to není někdo zaběhlý, kdo teď ten blog mu prostě už funguje, tak já nevím, jako, jakou by to mohlo mít budoucnost. A na druhou stranu, jako upřímně, já bohužel ty jejich blogy vůbec nečtu. Já fakt koukám, když už na ty videa. Ale blogy, blogerek a žádný blogy prostě vůbec nečtu. A to jsem opravdu několik let v té situaci jako žila, kdy prostě se navštěvovaly ty blogy a četly, ale teď už jako to vůbec nefunguje. A já přitom já jako hrozně moc ráda čtu. Knížky teda samozřejmě to jsou. A nebo co čtu, jakože blogy, tak to jsou takový ty na Facebooku, jak vám vyjíždějí různý ty články třeba, ale jsou to takový ty bulvární, pofidérní. Já nevím, co mě teď napadne, třeba i horoskop. Co se vám stane příští týden? To bych si zrovna třeba nepřečetla, jo, protože to opravdu nechci vědět, co se mi stane příští týden. Ale takový ty ženský články, tak ty si jako rozkliknu a čtu. Ale jako blogy opravdu vůbec nenavštěvuju.
Ale opravdu jsem dřív chodívala, ale to už je nějaký 2 roky, co to už neděláme. Určitě je to škoda. A možná někteří z vás mi napíšou, že zase pouze čtou ty blogy. Ale upřímně se na to koukněte z těch obou pohledů. Zajímalo by mě, jestli jako myslíte si to samé, co já, že to prostě ty blogy odpadají, nebo kdo čte dneska webovky. A zase spíš mi přijdou, že jsou ty YouTube videa. Určitě je to i tím, že ty lidi prostě dneska nechtějí číst a ono je to fakt nebaví. Jako kor, já jsem ještě ta čtecí, jak se to řekne, ten čtecí ročník, kdy ty lidi ještě četli. Ale třeba mně přijde, že dneska 10letý děti jak moc chtějí číst, jo? Fakt jako já byla strašný čtenář. A ještě podle mě docela jsem, ale je na to méně času. Kdybych já chtěla si přečíst nějaký blog, tak už jsem zjistila, že jediný, co si budu chtít přečíst, jsou prostě čtecí blogy, jako s recenzema. To jsem zrovna před 2 dny jsem scháněla nějaký blog, který by byl prostě o knihách a o tom, kdo co přečetl. A musí tam být samozřejmě vždycky fotka té knihy, podle toho se orientuju, prostě tam chci tu fotku, jo. A teď konci, jaký to je žánr, trochu o čem to je. A já jsem si takhle zapisovala, pro co si do té knihovny půjdu. Tohle mě opravdu, a tohle téma mě zajímá o dost víc na blozích, než jako v YouTube videích, protože to YouTube video musím hrozně dlouho koukat, třeba 10 minut, než se dozvím o 3 knihách, ale ten blog, já jenom si scrolluju takhle dolů, vidím fotka, tam mě zaujme, aha, teď si přečtu, jaký to je žánr, a jako o čem to je, a tak tohle mám radši na těch blogách. A proto jsem jako uvažovala, že bych si třeba jedině založila nějaký čtecí blog, kde bych prostě se zveřejňovala, co jsem přečetla, a takhle o tom psala pro ostatní, aby věděli, jo, tak tohle je tenhle žánr, je to podobný třeba téhle knize. Každopádně, ta mladá generace je podle mě úplně ztracená. Jestli budou sledovat takováhle videa, která spousta lidí vydává. Já mám taky občas takový jako docela uchylný témata, ale nejsou jako podle mě nějaký protizákony. A hodně lidí natáčí tolik protizákonných věcí a ono to je na tom YouTube prostě trendovaný a všichni to chtějí vidět a všechny to zajímá, ale teď to je katastrofální a ještě takovýhle lidi podporujou, ale dávají to prostě těm mladším vědět, že to je jako běžný. Třeba přesně jak říkám, to přespávání. A to přespávání je prostě jako nezákonný a není to naštěstí snad jako ještě drsný, nějaký jako brutální, ale je spousta brutálních videí, brutálních youtuberů, který natáčí hádky a násilí. Tak by mě právě zajímal váš názor, co si myslíte o těch blogy versus YouTube videa, jakou mají podle vás budoucnost blogy, jakou YouTube videa. Pak by mohla být ještě další kategorie Instagram, kdy třeba, to jsem si taky říkala, že by mě zajímalo, jestli nemá někdo třeba Instagram o těch knihách, kde by prostě byla fotka té knihy, já si ji rozkliknu, zjistím, jaký to je žánr, o čem je, to by mě taky hrozně bavilo a to musím říct, že by bylo docela dobrý. No napište mi prostě váš názor, mě to hrozně moc zajímá, jako kdo si o tom co myslí, protože já nad tím přemýšlela už tolikrát a tolikrát jsem si říkala sakra, tak jako jsem jediná, kdo takhle uvažuje a kdo prostě ale občas mi to tam skočí. Tak jo, to je všechno, mějte se hezky a ahoj!